Láska k letadlům, to je to hlavní, kvůli čemu přijelo téměř 60 dětí do tábora na letišti v Plasích na severním Plzeňsku. Během jednoho týdne si všichni vyzkouší, jaké to je pilotovat letadlo, předtím ale musí projít výcvikem. Než děti vzlétnou poprvé s letadlem do vzduchu, vyzkouší si pilotování na simulátorech. Pak si obléknou leteckou výstroj, připevní padák a jde se na to. A to budou řídit ten start, budou řídit přistání a ty to potom vezmeš za letu, jo? Já za ně odstartuju, sani samozřejmě přistanu, je nechám čistě letět. To znamená, že jim ukážu ty výchylky, ukážu, jak se to letadlo chová, jak se řídí, jak se ovládá, potom si zkoušet tady v prostoru různé zatáčky. Let byl dobrý a jako kdybych mohl i startovat a přistávat, tak to se mi zdá se nejtěžší. Letošní pátý ročník tábora ale není jen o pilotování. Vedoucí tábora dětem připravili deníky, které je zavedou do válečné Anglie v letech 1940 až 1945. Nyní jsme na dráze, seřídíme si gyro. A aby atmosféra byla opravdu dobová, u stanu mají přistavenou identickou maketu letounu Spitfire. Obdivovat mohli ale i skutečný stíhací letoun Spitfire, který za nimi přiletěl v pondělí a je nejoblíbenějším letounem 9letého Vojty. Byl hodně manévrovaný a hlavně na něm bojovali naši letci v Británii. Během tábora malí piloti jedou i na několik výletů. Byli jsme na letecké základně ve Kbelích, dnešního dne jsme na letišti v Líních, kde jsme zhlídli seskok parašutistů a dnes jsme právě na prohlídce historických letadel. Běžný táborový režim se od ostatních nijak moc neliší. Začíná se budíčkem, následuje rozcvička, snídaně, zaměstnání přes den a v 10 večer pak děti ulehají ke spánku do svých stanů. Lucie Pelanová, Česká televize.